Hezký den, vážení přátelé. Faktem je, že každý třetí zaměstnanec v České republice přemýšlí o tom, jak začít podnikat. Jestliže do této 33% skupiny rovněž spadáte, pak čtěte dále. Máme pro vás řešení. Jestli chcete začít podnikat, ale z nejrůznějších důvodů jste se zatím neodhodlali, ukážeme vám jednoduchý způsob, jak můžete vytvořit velmi úspěšné podnikání na internetu vedle svého současného zaměstnání s využitím pákového efektu času, peněz a úsilí. Ale to i bez toho, že nejste nějak zvlášť technicky nadaní. Unikátní metoda pro vytváření opakujících se příjmů. Užíváme podnikatelskou platformu, která začátek a celý proces podnikání docela zjednodušuje. Když bychom vám ukázali, jak to můžete zvládnout také, zajímalo by vás to? Podle výzkumu a statistik každý třetí zaměstnanec není v zaměstnání spokojený a přemýšlí o tom, jak začít podnikat. Není se čemu divit. Běžné zaměstnání více sice poskytuje určitou jistotu pravidelného příjmu, zejména tehdy, pokud nevíte, jak si opakující se příjem zabezpečit podnikání, avšak na druhou stranu má zaměstnání spoustu nevýhod, omezení a 1/3 lidí v něm necítí naplnění. Naštěstí existují alternativy k běžnému zaměstnaneckému poměru a začít můžete bez toho, abyste jakýmkoliv způsobem ohrozili chod vaší domácnosti a fungování rodiny. Jestliže tedy hledáte způsob, jak začít podnikat, ale dříve vás odradilo a zastavilo to, že jste nevěděli, v jakém oboru byste začali nebo s čím byste podnikali, to, že jste neměli dostatek času nebo peněz do začátku a často jste neměli obojí, to, že jste neměli dostatek zkušenosti, měli jste strach ze selhání, jež je potenciálně vysoké, to, že jste nechtěli potýkat s tím, co si o vás lidé pomyslí a budou říkat, pokud byste neuspěli, to, že jste měli strach z neznáma a nevěděli jste, co vás na podnikatelské cestě vlastně čeká. Nezoufejte. Dobrou zprávou je, že máme v ruce podnikatelskou platformu, která začátek vašeho podnikání na internetu zjednoduší na tu nejvíce možnou úroveň. Což jinými slovy znamená, že se nemusíte starat o žádné technické záležitosti s tím spojené, vše je zařízeno. Nemusíte vymýšlet sortiment produktů nebo služeb, dodavatelé jsou nasmlouvaní. Nemusíte řešit svou zkušenost a to, co umíte. Máme vzdělávací systém a naučíme vás. Nemusíte se zabývat legislativou a byrokracií, ale rovnou jít do akce a začít vydělávat peníze. Nemusíte mít ani dokonce velké množství peněz do začátku a není potřeba se zadlužovat. A bude vám stačit něco mezi 2 až 5 hodinami týdně pro slušný rozjezd. Podnikatelská platforma je podnikatelský systém, který vymyslel někdo jiný, odzkoušel někdo jiný, prošel si všemi problémy a našel na ně řešení a stejně tak našel výnosnou tržní niku, na které se dá opakovaně profitovat. V podstatě je to podobné, jako když si koupíte nové auto. Dostanete do ruky klíčky a jen se potřebujete naučit dané auto ovládat. Jakmile to zvládnete, pojedete tam, kam vy chcete. Získejte více info a poslechněte si audiozáznam, který na dané stránce nabízíme zdarma. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celou stránku. Uvidíme se na druhé straně.